Dobrý den. Já vás vítám při dnešním relaxačním cvičení. Při práci s úzkostí používáme různá cvičení. A my ta cvičení, která už jsou sama o sobě dost účinná, se pokusíme seřadit do určité takové sestavy, která má velkou výhodu v tom, že účinek těch cvičení se potenciuje a možná také postupně se může v našem těle vytvořit taková brázda, která pomáhá k uvolňování organismu. To, že jednotlivá cvičení budu komentovat, tak to má svůj důvod, protože cvičení, která si vybereme pro sebe jako účinná, tak je vždycky lepší, když si je sami cvičíme podle svého výběru. A potom jsou to vlastně cvičení, která nám nejlépe sednou. Cvičení, které jsem dneska vybrala, tak jsou vlastně taková, řekla bych, úplně ta základní. Ale možná existují úplně nějaká jiná cvičení, která vám pomáhají a ty potom je dobré si do té sestavy dát, tak jak vám to vyhovuje. Jsem ráda, že tady máme Petru. A spolu teď budeme tady praktikovat krátkou sestavu relaxačních cvičení. Tak, abychom se mohli uvolnit, tak musíme najít pevný bod. Tím, že dneska venku svítí slunce. Nic to nemusí znamenat. Někdy slunce ani nesvítí, nebo můžeme cvičit i večer, kdy žádné slunce na obloze není. Ale v tuhle chvíli je to něco, co nás propojuje. A tak se na to můžeme zaměřit, můžeme se soustředit na tu prostou skutečnost, jo, dneska venku svítí slunce. Tím, že se naladíme na ty pevné body, se propojuje naše myšlení, emoce a tělo. A to už je první základní kámen k naší stabilizaci. Další věc, která slouží k tomu, abychom se mohli uvolnit, je bezpečný prostor. Často si myslíme, že musíme si nějak vysvětlit nějaké pochody nebo myšlenky nebo důvody, jak se uvolňovat nebo proč se uvolňovat, ale v zásadě je potřeba nejdřív uklidnit a uvolnit náš instinktivní mozek. Ten starý, ten, který nás spojuje s ostatními zvířaty. A my teď potřebujeme, stejně tak jako ta zvířata, zjistit, že jsme v nějakém pevném prostoru, který je pro nás důležitý a bezpečný. Uvědomte si, prosím, Petro, že jsou tady okna a jak vypadají. Vzpomeňte si, kde jste v téhle místnosti viděla květiny, jak vypadá vzorek na podlaze, jaké barvy má podložka. A možná ještě nějakou jednu věc, kterou si vzpomenete z téhle místnosti, která vám utkvěla. Tak. A teď už víte, že jste v bezpečném prostoru, je to váš prostor, a tak se můžete pokusit uvolnit. Tak, jak to jde. Pomalu, bezúsilně. Aby se člověk mohl uvolnit, potřebuje se zbavit vnitřního napětí. A k tomu, abychom se zbavili vnitřního napětí, potřebujeme vnímat nějakou oporu. Je to přirozená lidská potřeba. Hledáme ty opory ve vztazích, v nějakých institucích nebo v našich nějakých životních cílech. Ale někdy se stane, že všechny tyhle ty opory se tak nějak komíhají a poslední opora, kterou můžeme použít, je naše tělo. A tak to uděláme. Uvědomte si svoje tělo. Možná s tím trochu zavrťte. Jo? Je tam, tak. A další věc, kterou si zkuste soustředěně uvědomit, je ten fakt,
že zcela reálně pod tím vaším tělem je pevná zem. A tak to vyzkoumáme. Zkuste pomalu, soustředěně zatlačit tělo do podložky s nádechem a s výdechem povolte. Tak. Takže váš systém emocí, myšlenek a těla dostal jasnou informaci. Jo, pode mnou je pevná zem, můžu se opřít. A tak to zase uděláme. Znova s nádechem přitiskněte tělo do podložky a povolte. A ještě vnímejte kontakt těla s podložkou, přitisknu tělo a uvolním. A s každým dalším výdechem můžu uvolnit tělo trochu víc, uvědomit si, že v tu chvíli můžu vnímat stabilitu. Jo, je to tak. Ta podlaha je tam opravdová. Je tam opravdu v tu chvíli pevná zem. Tak to zase si potvrdíme ještě. S nádechem přitlačte tělo do podložky a uvolněte. Dýchejte. Abychom mohli načerpat tuhle oporu, tak to si nemusíme nijak zasloužit. Nemusíte být nějaká pracovitá, nebo charakterní, nebo loajální. Tohle je tam pro nás, pro všechny, bez všech podmínek. A tak možná s touhle optikou zkuste přitisknout zase tělo do podložky. Jo, je to tam, jsem podpíraná. A povolte. Dýchejte. A možná ještě můžeme víc douvolnit to tělo. Zkuste si uvědomit chodidla a povolte je. Uvědomte si celou spodní část těla a zase ji uvolněte. Uvědomte si záda a povolte. Možná trochu zahýbejte prsty na rukou, jo? A uvolněte celou délku paží. Uvědomte si hlavu a povolte. Dýcháme a odpočíváme. A do uvolněného těla si můžeme udělat několik malých dechových cvičení. Dechová cvičení jsou mnohem efektivnější, když se dělají do uvolněného těla. Takže pokud možno, snažíme se aspoň částečně tělo uvolnit, aby nebránili stažené svaly volnému dechu. Tak. Nejdřív se jenom soustředíme na dech. Nemusíme dělat vůbec nic. Tělo umí samo dýchat, toho učit nemusíme. A tak si jenom uvědomte, jak nadechujete a jak vydechujete. Uvědomte si, jak při tom nádechu ten čerstvý vzduch plní vaše tělo. Přináší to nový. A zase s výdechem se naše tělo zbavuje toho, co už nepotřebuje. Je to tak normální. Je to takový proces, který můžeme jenom sledovat. A možná si uvědomte, Petro, jak se vám dýchá. Jestli je třeba ten nádech kratší než ten výdech, nebo opačně, jestli dýcháte nosem nebo ústy. Jenom to pozorujte. Teď zkusíme nadechovat nosem a vydechovat ústy, jestli vám to bude příjemné. Kdyby vám to příjemné nebylo, tak dýchejte, jak je to dobré pro vás. Jedno z nejúčinnějších dechových cvičení je antistresový dech. Aby se stres snížil, potřebujeme splnit dvě zásady.
jednak přetlačit v hlavě obavné myšlenky nebo dokonce katastrofické scénáře, které se nenechají samozřejmě nikterak zakázat, ale můžeme s nimi pracovat. A potom můžeme pracovat i s dechem. Dech je jediná vegetativní funkce organismu, s kterou můžeme něco udělat. A také ten dech je vázaný přímo na emoci. I ta čeština to tak říká. Hrůzou se mu zastavil dech, radostně nadechnul, úlevně vydechnul, nebo úzkostí ani nemohl dýchat. Tohle všechno si dokážeme představit, jak ten člověk se asi cítí. A tak my přes ten dech můžeme i tu svoji emoci, která v tu chvíli není nám třeba příjemná, tak ji můžeme nějak vyladit. Takže nejdřív můžeme přetlačit ty myšlenky a to budeme dělat tak, že budeme v duchu počítat. Ideálně při nádechu do 3 a při výdechu do 5. A druhá věc je, že budeme nadechovat nosem a vydechovat ústy, jestli to tak půjde. Tak to můžeme zkusit. Zkuste nadechnout a pomalu vydechnout. A teď zkuste na tu dechovou vlnu navázat to počítání v duchu velmi soustředěné. Při nádechu do 3 a pomalý výdech do 5. Kdyby vám to takhle nebylo příjemné, tak zkuste při nádechu do 2 a pomalý výdech do 4. Důležité je, aby ty výdechy byly delší než nádech. Tím přepínáme organismus do toho relaxačního modu. Tělo už ví, že si může vydechnout a přes to tělo tu informaci posíláme i naší psychice. Nádech, velmi soustředěný a pomalý výdech. A pořád počítáme tak, jak je to pro nás dobré. Naše tělo není lehké přemluvit k těm změnám. A tak i tento cvik je potřeba udělat aspoň 10krát, lépe 15krát. Tak, dobré, odpočineme. Možná můžeme zkontrolovat, jestli pořád jsme podpírané. Tak si přitlačte tělo do podložky, jo, je to tak. Pořád je tam ta opora. A tak se zase můžeme ještě víc uvolnit. Podložit to tělo na podložku. Tak. Někdy máme přetíženou hlavu nebo v oblasti hrudníku se nám projevují emoce, které zrovna nechceme. A tak můžeme stáhnout svoji pozornost k našemu středu. Náš střed je někde v okolí pupku a tak si tam můžete vlídně a pomalu položit ruku. Tak. A vnímejte, co tam všechno cítíte. Vnímáte ruku, látku oblečení, dech, který to všechno propojuje. Jo, to je můj střed, tam je ta síla. A pokuste se maximálně soustředit, úplně nastěhovat to svoje soustředění pod tu dlaň, ale bezúsilně. Vnímáte svoji ruku, svoje tělo a dech. Možná vás myšlenky někam zavedou, někam jinam, někam dál od vašeho těla, dál od cvičení, to je úplně v pořádku. S tím se musí počítat. Ale je v naší moci
v těch myšlenkách dál nepokračovat, nerozvíjet je. Vždy se vždycky vlídně vrátit k sobě, ke svému tělu a k tomu, že momentálně s ním nějak pracujeme. Tak. Dobré, můžete uvolnit ruku. A přesuneme svoji pozornost na hlavu. Tam je často hodně napětí, hlavně v očích a v čelistech. Tak. Nejdřív se zaměříme na oči. Uvědomte si svoje oči, uvědomte si levé oko a pravé oko a zkuste je vědomně uvolnit. Tak, jako by někam vlídně klesly do těch očních důlků. Teď nemusí na nic se dívat, nic sledovat, nic kontrolovat. I ty oči si teď mohou odpočinout. A tak s každým dalším výdechem je zkuste víc uvolnit, povolit, dopřát jim ten klid. A teď přesuneme svoji pozornost na dolní čelist. Možná s ním můžete maličko pohnout doprava doleva, tak jako když přežvikuje nějaké zvíře. Tak. A zkuste ji povolit. A zkuste jí povolit. A s každým dalším výdechem zkuste uvolnit ty svaly, které připojují dolní čelist k horní. V tuhle chvíli se nemusíte nijak tvářit. Teď relaxujeme. Uvolněný obličej. Uvolněné tělo, které je podpírané. A tak odpočívám. Odpočívám ve svém klidu. To byla krátká sestava, kterou si můžete libovolně sestavovat nebo obměňovat podle vás, podle vašich potřeb, anebo podle toho, co se vám líbí. To je důležité, protože člověk by měl vždycky praktikovat to, co se mu líbí, v čem se cítí dobře. A to má potom největší účinek. Bohatý zdroj dalších cvičení najdete u dalších osvětářů na poli práce s napětím, ať už je to třeba doktor Nešpor nebo doktor Honzák.